Určitě. Už točím? Už točím, že? Tak ví nikdo. Comment. Víš, kolik jedem? 30, jo? Na co jsi si kupoval čipa? Jsi chtěl vidět, jak to bude.
Mimi! Ty máš lehu. Co? Já vůbec nevím, kde jsme. Pravdu řekla. Kam jet? Co? Kam jet? No já nevím, jak to chceš toto. Já nevím, že podal tu čapku. Není paní, ten foták natačí to furt? Zatím to nic nedělalo asi, jo, a už jsme končit. No počkej, a v té natačí to něco? Jo, natočí to dost. Jo.